pánové, tady je Zetor a budeme dneska nafukovat kolo u vozu po zimě. A tady máme kompresor, kterým to budeme nafukovat, a tady máme hadice, takhle. A dám sem dát takhle to. Jdeme nafouknout. Tamhle to. Musíme jít od toho radši dál, aby to nebouchlo. Kdyby to bouchlo, tak by se nám něco stalo. Už běží kompresor. A nafoukáváme tam málo tlaku, takže to nebouchne. Za chvíli půjdeme a už. Radši. Nakonec, máš to už 60.